no que se lembre. Sim, tu odmočil. Je super. Čavec lidi, tak dneska si tady nacházím v bikeparku Jarsvo, který se nachází uprostřed Švédska. Prý to je legendární bikepark. Je tady relativně malý kopec, ale je tady natahaný fakt hodně trailů. Takže určitě jsem na to fakt zvědavý, co tady najdu. Jak vidíte, tak tady je fakt jako hodně trailů. Od zelených po červený až černý, modrý. Tady na začátek si dám pěkně zelenou. Se hlavně probrat se taky. Taky jsem celý pomarněný. Takže musím říct, že to tady mají fakt mega pěkně všechno značený. Thank you.
mají tady spoustu takovýhle jako zajímavých feature. To musím nechat. Hodně staví z těch kamenů, což je určitě super. Já vůbec třeba nejsem zvyklý jezdit tady na takovýmhle suchým povrchu. Vůbec mi to nedělá jako bezpečný pocit. Protože to prostě nedrží. Tady mají docela jako šílené rock sleby, musím říct. Ale já z toho fakt respekt. Jako brutální drop tamhle a dopadáš na rock sleb. Na červenou. To je takový jakoby trošku slepější místa. Cesta nahoru lanovkou zabere zhruba 5 minut, což je mega rychlovka. Ten kopec celkově není úplně vysoký, ale ty traily jako jedete docela dlouho. Klasicky parkově rozprcený. Thank you.
snad ještě. To úplně vás jako totálně bere v těch plotkách sebou. Takže... Takže totálně. Ale jako celkově jsou ty traily fakt zajímavě postavený, můžu říct, že... Jakože super. Je tady dost line kudy jet, ale dosti z toho vás fakt jako zapíchnu do těch kompresí úplně. To je divočina. No, jde vidět, že tohle je spíš dělaný jako na sjezdňáky prostě. To je krýhle pičo. Gap do nesmyslu. OK. Dejte si, borci. That's not for me. This is for sure. Musím říct, že tenhle bikepark mě fakt mile překvapil tím, jak to mají dobře postavený. Jako co to očekávat, je a spousta sjezdových tratí s dobrou flow a určitě počítejte s tím, že i jakoby zelený i modrý traily jsou fakt zábavný a najdete tam takové místa, jakoby, co můžou být docela divočejší, když to trošku pustíte. Ty začátky černých trailů mě hodně bavily, protože to bylo na těch rockslabech, potom to, co už bylo dál v lese, tak už to bylo takový jakože divočejší, že tam jsem si říkal, že by to chtělo spíš toho sjezdňáka, že to docela trápím. Ale jinak jako suprový airliny, na něco jsem byl docela krátkej, takže jsem to ani nejezdil, ale hodně mě bavil trail Barbro, ten je modrý, modrá jumplina, to bylo super. Jako v každém jiném bikeparku určitě očekávajte rolety, to prostě je všude, že jo, ale jinak fakt super místo.